Ani tohle však nebyl jeho konec, kde pak. I na Elbě byl pořád ještě Napoleon, malý, zavalitý a nepolepšitelný. Do roka a do dne s hloučkem svých nejvěrnějších z ostrova uprchl. A že se k němu cestou přidali vojáci Ludvíkovi královské armády, vtáhl s nimi do Paříže a znovu se stal císařem. Na rovných sto dní. Stačil ještě vyhrát pár bitev. Potom však přišla bitva poslední. Bitva u Vatrlo. A poblíž téhle malé vesnice, odpoledne do setmění, prohrál Napoleon, co mohl císarství i všechny svoje naděje. Do smrti už pak zůstal sám a opuštěný ve vyhnanství na ostrově svaté Heleny. Malý, zavalitý a nic víc. A proto se do dneška všem prohrám co jsou neodvolatelné a jednou provždycky, říká Vatrlo.